sem jede autobus s těma dětma na masopust. A jedem. Děti z městecké školky a z rostocké školky se svými paní učitelkami. No, tleskáme. Děti už jsou tu a začneme je hrát celý masopus. Proč by se hádali, když jsme se tak sledali pospolu? Dobré jsme se sešli, dobré se rozejdem pospolu. Dříve než se rozejdem, ještě sobě zapějem pospolu. Drželi jste se za ruce? Ano. Drželi jste se za hlavu? Ano. Drželi jste se za nos? Tak se chyťte za nás. A tančíme lapada, lapada, lapada. Tančíme lapada, lapada, lapada. Hej! Tamhle je masopus, tamhle je muziky. Koupíme si růže, meček, budeme se modlit. Je mi ne, je mi ne, je mi ne, je mi ne.